Dobrý den, já vás tady znovu zdravím. Dneska si ukážeme, jak se dělají nudle standardní do polívky. Takže budeme potřebovat hrubou mouku, lehce soli, vajíčko. Začneme tak, že si uděláme, vysypeme si na hromádku hrubou mouku. Do něj si uděláme důlek. Vajíčko. Lehce špetku soli. A začneme dělat těsto. Důležitý je říct, že neexistuje přesně správný poměr. Vlastně kolik vajíček a kolik mouky, ale standardně se udává, že na 100 gramů hrubý mouky je jedno vajíčko. Pomocí vidličky začnu vytvářet dané těsto, zapracovávat vlastně do té mouky. Ale zpracovávám to těsto, tak bychom se mohli začít bavit o tom, jestli to těsto solid a jak moc. Asi už dobře víte, že sůl je hydroskopická, to znamená, že vysušuje. Z toho důvodu, když ty nudle třeba doma máme, že si je naděláme dopředu a pak třeba ji používáme delší dobu, tak je lepší je vůbec nesolit, nebo je solit méně, protože nám do sebe vsáknou vlhkost a nebudou tak suché a je možnost, že by se třeba začaly, že by nás plesnivěly. Ale my je budeme používat hned zítra do polévky, tudíž jsme si je trošku osolili. Tak já si myslím, že tahle už dobrý a začnu to vyvalovat už ručně. Podobně jako jsme se učili na knedlíky a pořád ještě zapracovávám tam tu mouku. Kdyby to bylo pořád moc řidký to těsto, není problém si mouku přidat. My se budeme bavit, jaká by měla mít vlastně výsledná konzistence nebo tuhost toho těsta, tak samozřejmě se říká, čím tuší, tím lepší, protože se, když to je na to uskladnění, tak se nebude muset ty nudle tolik sušit a nebudou se nám tolik lepit při krájení, ale samozřejmě se nám potom budou hůř vyvalovat. Ukážu na kameru, tahle hustý by to je tak akorát, protože když to budeme chtít hustší, tak jak budeme válet, tak si pak budeme mouku přidávat. Jelikož to je hrubá mouka, tak je teďka lepší, když si to zabalíme do folie. Tady máme hotové těsto, které jsme si dali na 15 až 20 minut. Do lednice, takhle zabalené ve fresh folii, aby nám to neoschlo. Dělá se to z toho důvodu, aby ta mouka do sebe dostala tu vlhkost. Pak je to těsto vláčnější a lépe se nám s ním bude pracovat. Takže si to můžeme rozdělat a začneme válet.
tento proces je docela zdlouhavější, ale chce to určitě trpělivost a pak není problém vyrobit přesně vlasový nudle opravdu na vlas tlustý. Vyválili, nechali jsme si ho zase znovu odležet, aby nám trošku vyschlo a dalo se dobře krájet. Takhle asi přibližně záběr na kameru. Přibližně takhle by mělo být tlusté. A vyrobíme si nejdříve tady vlasové nudle a jako další lze z tohoto těsta dělat fleky. Všechno si ukážeme, takže nejdřív nudle. Vemu se tady plát. Obrátím se ho. Takže si ukážeme, jak krájet nudle. Nespěchá na to, učit se krájet. Není to maraton. Samozřejmě platí to, že se dívám, kam krájem, abych viděl, jak opravdu tlustý to, co dělám. Tak, výsledkem by měly být takovýhle nudla. A nyní si ukážeme fleky. Ještě je dobré říct, že kdybych si udělal to těsto lepivější, tím pádem by se mi to těsto lepilo, kdybych krájel, spojovalo by se mi, tak není problém si ho lehce namoučit už takhle na krajní a pak se mi nebude tolik lepit. Jo, takže fleky, jedná se vlastně o čtverečky, stejně velký. Měl tak centimetr. Výsledně by to mělo vypadat nějak takhle. Takhle už nakrájený těstoviny můžeme buď to hned vařit, když to budeme hnedka používat, a nebo je důležité, aby to ještě vyschlo, proto si to přendáme do gastrošky nebo na plech, ne moc tlustě, aby se nám to nepřilepilo, když tak můžeme zase to pomoučit a necháváme to takhle vyschnout a když to budu skladovat, musí to být dovršeně vysušený, aby nám to nesplesnivělo. A nyní si řekneme otázky dané reflexy. První otázka, jaké jináčí těstoviny lze dělat z nudlového těsta? Za druhé, jaký je přibližný poměr vajec a hrubé mouky? Za třetí, kdy je vhodné nudle solit? Proč, z jakého důvodu? To jsme si říkali. Jaké jiné druhé nudlí znáte? Jak dlouho necháváme těsto odležet a proč? A za poslední, z jaké mouky se vyrábí těsto na nudle?